60, levá 4 pozor, levá 4 pozor 3, do 30 brzdí včas, levá 4, pravá 4. Brzdí včas, levá 4, pravá 4, do levý 3, pravá 4, do levý 3, do pravý 2, do levý 2 v klidu a brzdí 30, pravá 5. Levá 2 v klidu, pravá 5. 30, levá 4, 5 na most. 4, 5 na most, 50, odboč do pravý 5 v klidu. Levá 2 řeš, do pravý 3 plus, do 80, levá 2, 3 minus stáhlá, do 150, pravá 2 kat. Pravá 2 kat, do 50, pravá 3 plus. Pravá 3 plus, teďko na 120, 120 levá 1 v brzdách a 30 retarder zleva. Levá 1 v brzdách, retarder zleva. Levá 3, 3 minus, 120, pravá 2. Pravá 2 do levý 1. Pravá 2 do levý 1, odboč levá 6, hop hop. Levá 6, hop hop. Pravá 3 do 40, pravé 2 kat. Pravé 2 kat, 100 levá 2 na roletě. 100 levá 2 na roletě, do 40 levá 2 minus na roletě. Do 50 brzdí odboč levá 5 bordel. Brzdí odboč levá 5 bordel. Do pravé 2 půl. Pravá 2 půl. 70 levá 2 půl do 300. Pravá 1, do 70 pravé 2, teďko pravá 2 do 80 levé 2, teďko levá 2 do pravé 2 kat a 100 pravá 4, 5. Pravá 4, 5 kat, do 70 levá 5, levá 5. Levá 5, 250. Brzdí levá 1, pravá 5, retardér. Levá 1, pravá 5, 200. Pravá 1 kuby. Pravá 1 gumy, 200, pravá 3 na roletě, pozor. Pravá 3 na roletě, pozor. Do levé 1 na roletě. Levá 1 na roletě, 180, prostě retardér zprava. Retardér zprava, za ním 50, odboč levá 7. Levá 7. Levá 2 kat, do pravé 2 gumy, levá 2 kat, do pravé 2 gumy, pravé 2 gumy 50, pravá 2 gumy, do levé 1 a 100, pravá 2 do levé 1 a 120, pravá 1, 120, pravá 3 minus 4, maka, pravá 3 minus, do pravé 4, pravé 4, do levé 3. Dobré, do levé 3, do levé 3 kat, do pravé 3 kat, do levé 3 kat, do pravé 3 kat, 80, pravá 1, do 100, pravé 2. Pravá 1, 100, pravá 2, do levé 2. Klidu, Peťo, do pravé 2, do levé 2. Levá 3, pravá 6. Levá 3, pravá 6, 80, pravá 2, 3 táhla. Pravá 2, 3 táhla, do levé 4. 2, 3 táhla, do levé 4, do levé 4. Levá 4, do levé 4. Levá 4, levá 4, do pravé 2. Pravá 4, pravá 2, levá 3. Do 30, pravá 4 minus. Bacha, tady dole pak bude pravá 4 minus. Tady
pravé 1. Pravá 1 120. Levá 2 3 seš. Levá 2 3 seš do pravé 3 minus. Short. Sorry pane, ty vole. Hoši, ty vole, jsem nečekal, ty vole, že to ještě zahne, ty vole. Blbneš, vole, chceš ho dostat, no. Celý, vole. A to mrdám, už s ním nejedu, vole, příště.